No tak řekni rovnou, že tu chatu si chceš nechat. Otec je senilní a tvoje matka tu chatu nenávidí. A co dělají děti, to nevím, ale rozhodně se nechystají s náma přespat na chalupě. Zastav. Jako tady, v lese. Ano, zastav tady v lese. A proč? No protože ti to říkám, zastav. Ale neříkejte mi, počte, že jdeme na chatu, jo? A proč? Počkej, takže ona o tom taky neví? Snad je to hrob mých rodičů. Tak já snad můžu rozhodovat o tom, jak nad tím budou ležet věnce, ne? Mami, stoj! Stojte! Nic neříkáte, jen se mračíte. To je problém celý vaší rodiny. No tak se zkus zasmát. To ne. To ti nevěřím vůbec. Smíchu je pořád málo. Nechat to! Nemá cenu se přijít. Kdo teď zůstane s námi, co je náš známý a může ho být. Hele, my tu chatu prodáváme, tak se tam chceme naposledy vyspat. Tati! Ty budeš teda pěkně ožralý zvíře. Dědečku! A nechcete gumový medvídky? Taťko! Ty hrabe. To je teda rodinka. Zajímavá.